Mě to tak strašně zasáhlo. Jakož pod tímto videem vznikla celkem bouřivá diskuze, tak pojďme si říct, co je na pedigree špatně. Jediné, co je na pedigree dobré, je reklama, kterou má opravdu rozsáhlou a se to prostě firmě pedigree nějak daří dělat ty reklamy. Když se zeptáte nějakého člověka, který se nezajímá o psy, na nějaké značky psího krmiva, tak vám pravděpodobně řekne pedigree. Když se mrknete na složení, což složení je opravdu důležité číst i u značek, které máte ověřené, tak mezi prvníma najdete právě cukry, obiloviny a všimla jsem si dokonce i mléka. Prostě to jsou pro psy, kdyby to bylo prostě opravdu hodně velké množství, tak jsou to pro psy jedy. Pak, že tam jsou nějaké, tam píšou vždycky minimálně 5% masa, jo, 5% je šíleně málo. A když píšou minimálně, tak tam opravdu těch 5% je a není to, že jich tam je víc. Samozřejmě, když to dáte psovi jednou, tak to vadit nemusí, ale i tak to některým psům třeba nesedne a můžou z toho mít průjem nebo můžou zvracet. Žádné trvalé účinky přímo ne, ale zvracení nebo průjem si tím přivolat můžete. Tak se tam objevilo pár komentářů, jakože no, ale mému psovi to chutná. Vašemu psovi to chutnat může, protože tam je spoustu aromát, barviv, aby tomu psovi to chutnalo a připomínalo mu to opravdické maso. Ale kdyby pes rozuměl složení a uměl číst, prostě takhle přemýšlel nad tím, tak by si pedigree zrovna nevybral. Pak tam bylo, no, můj pes to dostával od malička a dožil se 14 let. To je sice moc pěkné, že to dostával od malička a dožil se 14 let, ale kdyby to nedostával, možná by se dožil více.